Miruš, když jsme u těch bikin ještě, kdo je podle tebe líp připraven, Mašlíková nebo Pazderková? Já jsem Mašlíkovou ještě neviděla naživo úplně celou v plavkách, viděla jsem ji vlastně od pasu nahoru. Vkus ženu na ženu, líbily by se ti ty dvě holky, která takhle, která víc se ti líbí? Úplně to člověk cítí, jako že se ti chce omlít. Filip Grznál se tě trošku nešetrně někdy dotknul, teďka máš šanci, možnost mu to nějak vrátit, tak jestli chceš. Kolik stojí doping vlastně v této sumě, kolik se bere peněz doping, jakoby steroidy a tyhle ty věci? Když jsi ženská, tak jako pak já nevím, třeba začnu ti třeba růst, já nevím. Fousy. Rozumíš, že to má takový negativní rozumím, dopady, jo? Rozumím. Já jsem třeba viděl u nějakých kulturistek, že si udělají umělý prsa. Přeci ten prsní sval nevynikne s těma umělými kozama, ne? Já právě moc do té kulturistiky by to nemělo, si myslím, být. Samozřejmě bikiny určitě potřebují tu siluetu. To je jasný. Ale co se týče kulturistiky, tak mě osobně se to nelíbí. Mě baví takový to budování svalových hmoty a pak takový to odkrývání. Dneska, když to porovnám, když byla Eva v té době, v té Olympii a tohleto, a dneska tu kulturistiku, že dneska to už je opravdu jakože předimenzovaný všechno. A teď finálovka, ukážeme biceps. Tak jo. Vítám vás u sledování dalšího dílu podcastu Red Card Tomáše Řepky. Mým dnešním hostem je jedna z nejlepších českých kulturistek Věra Mikulcová. Česká profesionální kulturistka, trenérka a držitelka dvou světových rekordů. V roce 2015 se zapsala do knihy rekordů jako nejtěžší a zároveň nejmladší profesionální kulturistka světa. Při výšce 173 cm vážila tehdy necelých 90 kg. Působí v profesionální světové kulturistické lize. Jako jediná Evropanka se dostala mezi tři nejlepší na soutěži Toronto pro Super Show. Věra Mikulcová. Ahoj, Jeruš. Ahoj, já děkuji za pozvání moc. Já děkuji, že jsi přijala moje pozvání. Já děkuji ještě jednou. První otázka je pro všechny hosty stejná. Ptám se, komu by dali aktuální červenou kartu ve fotbale, ale já nevím, jestli k tomu fotbalu jako malinko, jako jestli rozumíš nebo nerozumíš, tak se ti zeptám spíš, komu by si červenou kartu aktuálně dala v kulturistice. Já jsem viděla předchozí díly s tebou, takže jsem se tak nějak trošku připravila a co se týče toho fotbalu, tak teď ho moc nesleduju, ale když jsem byla ještě doma bydlela s rodičema, takže táta Sparta samozřejmě sledoval fotbal, takže mám takový přehled, ale z té doby vlastně, jak si hrál tady ty a na pár zápasů jsem se dívala všechno a nevím, jestli to tady můžu říct, úplně tomu nerozumím, ale mě vadil pan Rosický. Protože on jakoby je dobrý, dobře hraje, ale prostě hrál pár zápasů a pak furt samý zraní, takže tomu bych asi dala červenou kartu. Jak furt potom seděl a nehrál. No. Čem si myslíš, že ten problém u něj byl, že byl pořád marot? Hele, nevím, já teďka vždycky říkám, čím mladší, tak tím horší je to, no, s těma lidma, že furt jsou takový jako, nevím, nedokážu říct, ale prostě mi to jako vadilo vůči ostatním sportovcům. Kdo je podle tebe teďka opravdu světová jednička v kulturistice? Tyjo, to je těžká otázka. Ono je to těžko říct, jakože jestli se to dá říct z pohledu závodníků umístění, takže teďka vyhrává Margie, hrozně se to tam střídá na té světové špičce, ale jakoby pro mě jednička asi zůstává ta Iris Kyle, to je několikanásobná Miss Olympia. Co na tomhle sportu je tak atraktivního, že tě to tak pohltilo a že prostě jsi z toho až úplně taková, jakože podle mě, pro tebe to je droga, kterou ty potřebuješ dennodenně. Co je na tom tak zajímavého? Řekni mi to. Tak ono, každý si musí najít nějakou svoji drogu, že jo? Jinak to prostě nejde a mně se na té kulturistice líbí to, že vlastně teďka, když mě vidíš, tak jsem v úzovkách burst. A líbí se mi pak, jak je ta dieta, jak se to tělo odkryvá, jak se tam objevují různý svaly ze všech úhlů. Takže mě baví takový to budování svalové hmoty a pak takový to odkrývání. Dobře, ale to odkrývání přeci to je očistec. Ty, no ty, je to úplně... můžeš skolabovat, můžeš vlastně umřít. To ne, to nemůžu umřít, to já zase si hlídám, to já se zase bojím o sebe, takže umřít jako nemůžu, ale no, pro mě 4 měsíce diety, takže je to očistec, ale dá se to. U nás v českých poměrech je ženská kulturistika jakoby trošku taková jakoby kontroverzní, jo? Taková, jako, že ty lidi mají k tomu výhrady oproti tý chlapský. Jak se k tomu dneska stavíš ty? Myslím si, že máš pravdu, že v České republice určitě ta ženská kulturistika tady vůbec jako nikoho nebere, možná pár lidí. A já se k tomu stavím tak, že mě to baví, takže nekoukám na okolí.
Samozřejmě jezdím závodit do Ameriky a tam se to bere trošku jinak, tam je to úplně o něčem jiným, ale jsme tady v České republice, takže bohužel tak to tak je, třeba se to někdy změní. No. Hmm. Chtěl jsem zeptat, teď jsi aktuálně na nějakou světovou soutěž, se připravuješ, nebo čeká tě teďka nějaká světová soutěž? Já se vždycky připravuju, dá se říct, 2 týdny po té soutěži, co mi skončí, takže já chodím obrok, takže jdu příští rok červenec, takže teď mám objem. Takže jsem jako v přípravě, ale v takový tý pohodový, že si občas něco dám. Hmm. A dieta začne plus minus březen příští rok. Takže to máš, no. Takže vlastně ty prakticky nemáš vlastně volno vůbec a ty jedeš furt? Jako já to volno považuji v tom objemu, protože je to takový volnější, nemusím tolikrát cvičit, můžu si v úvozovkách jíst, co chci, samozřejmě hlídám si příjem bílkovin všeho, no. Takže, ale je to dobrý. Předpokládám, že se připravuješ u sebe, máš fitko, tak nám trošku popiš, kde to je, jak to je, jak to. Mám fitko vlastně v Jihlavě, Fitness Factory, a vlastně tam se připravuju, cvičím, dá se říct jenom tam. Samozřejmě připravuji závodníky i normální klienty, kteří nezávodí, věnuju se jim. Jestli by mě zajímalo tvůj jídelníček. To je prostě téma, který je opravdu široký a já prostě řekni nám, jak to vlastně funguje, co můžeš jíst, co nemůžeš jíst, jo, když se připravuješ. Teda. On ten jídelníček vlastně, já ho mám rozdělen na 2 části, objemová příprava, což je, dá se říct v pohodě, že člověk si dá zmrzlinu, pizzu, čokoládu, buchtu, ale hlídám si tam příjem vlastně bílkovin, sacharidů a tuku, takový ten poměr, což teďka je tahle ta fáze, co mám, teď jsem taková oplácenější. A pak je vlastně dieta, já si dávám 4 měsíce, protože potřebuji vždycky dost shodit, aby to bylo připravený, kvalitní, vyrýsovaný. A tam bohužel je to jenom maso, rejže, zelenina, vaječní bílky a tvaroh. Občas nějaký brambor, vlastně. A zelenina samozřejmě. Ale nevadí mi to, jen mi vadí taková ta únava, že člověk má omezený příjem sacharidů, takže to je takový to nejhorší, ta únava, donutit se cvičit, ještě fungovat jako v práci, no, ale dá se to vydržet. Věruš, my budeme pokračovat dál na YouTube, ale steroidy a další věci probereme na Hero Hero, kde už se na vás moc těším. V roce 2019 si v jednom rozhovoru pro web řekla: po úspěchu v Kanadě jsem se nominovala na prestižní soutěž v americkém Phoenixu Wings of Strength Rising World Championships. Účast jsem ale zrušila. A ptali se tě proč. A ty si vlastně řekla, že to stojí strašně moc peněz, 300 tisíc korun, ta příprava, ta vlastně ta cesta a to všechno. A já se chci zeptat, když děláš na tak vysoký, vlastně na té nejvyšší úrovni tu kulturistiku, to nemáš za sebou nějakého sponzora nebo nějakého mecenáše, který by tě podporoval v tomhletom? Vlastně ta soutěž, co jsi jmenovala, tak to vlastně byla náhrada takový Miss Olympie, ano, jak byla dřív. Ano. Ta nebyla a vrátila jsem teďka zpátky. A pro mě přijde prestižnější ta Miss Olympie. A já jsem vlastně v ten rok se umístila, myslím, 2. v Torontu. Ano. A díky tomu jsem se mohla nominovat, jenže já jsem s tím nepočítala. Takže jsem vlastně neměla našetření peníze na tu soutěž, proto jsem to odmítla. A vlastně ona, každá ta moje příprava na jakoukoliv soutěž vyjde na nějakých 300 tisíc. Takže já s tím počítám dopředu, samozřejmě našetřím si peníze, protože všechno si financuju sama. Ale bohužel v ten rok jsem nepočítala, že se takhle dobře umístím. No. Takže pro mě smůla, bohužel, ale je to moje chyba. Mě právě zaráží to, že seš tak opravdu velmi úspěšná, jsi úplně jasně jakoby v tom topu, a že se nedajde někdo, nějaký silný sponzor, který, nebo brand nějaký, který by tě opravdu jakoby zasponzoroval, nebo že by ti nějakým způsobem pomohl k tomu, aby si nemusela dávat tak velký náklady a aby si nemusela tolik jakoby šetřit na tyhle věci. No víš co, tam jde právě o to, že ta ženská kulturistika tady nikoho netáhne, jako jo, což v podstatě na jednu stranu to chápu, protože je dobrý, budeme sponzorovat tuhle kulturistku, ale co tady v Česku? Jo, zase v Americe je ta jiná situace, tam je plno sponzorů, tam se jim to vrátí, vyplatí, ale tady v Česku asi ty lidi do toho nechcou jít. No. Ještě by mě zajímalo, ale prosím tě, co plavky, jak vybíráš plavky? Já je nevybírám, protože já vybírá Jana, partnerka, protože já moc tady na ty věci nejsem, takže mě jedno, co mám na sobě, hlavně když tam ukázat ty svaly. A já bych si určitě vybral špatný, který by mi neseděli, takže to nechávám na ní radši. Ale já vím, že to je teďka pro ženskou takový jakoby negustovní od chlapa, ale můžeš mi říct teďka tvoji váhu? 94-95 teďka, aktuálně tak měsíc zpátky, plus minus se to hejbe. Kde jsi poznala svoji partnerku? Ve fitku. Ve fitku. U sebe ve fitku. Ne, v konkurenčním fitku, kde jsem dřív pracovala právě v Jihlavě. A ona vlastně se přestěhovala do Jihlavy, chodila tam do školy a tam právě do toho fitka, takže vlastně ve fitku, no, taky.
Měla jsi touhu někdy mít dítě? Hele, neměla. Je to zvláštní, ale neměla. Mám jako děti ráda, pohlídám, ale jako vrátím. Pohlídat, půjčit, takže půjčit vrátit. Jo, tak. To je jako ideál. Jako. Hmm. Já se ti musím přiznat jedný věc, jo. To se málo kdo to ví, ale já k té kulturistice mám vlastně taky blízko z jednoho prostého důvodu, protože moje učitelka ve školce byla Eva Soukupová. No, jasný. Ano. Tak to je bomba. No, z Brumova, já jsem vyrůstal na vesnici Brumov Bylnice, taková prdel tam na Moravě. A já samozřejmě, jak jsem byl malý, jak jsem to nevěděl, že moje učitelka je Eva Soukupová. A já prakticky pak, až jsem vyrůstal, tak já jsem k ní strašně vzlížel, protože to byla v té době už, jako ona byla ve dvojce s Jabloňickým ještě v té době, když dělali páry nebo něco takového, byly to takový opravdu viditelný dva lidi. Byla tvůj vzor? Určitě, já jsem ji měl vylepenou všude v pokojíčku, protože ona je jedna z nejúspěšnějších českých kulturistek, že byla na Olympii, takže klobouk dolů. Ano, teď se mi zrovna nedávno jsme se viděli na závodech a vypadá fakt pořád velmi dobře. Ale víš, co mi přišlo v té době, že ta ženská kulturistika nebyla tak jakoby až moc o objemu velkých, jakože dneska, když to porovnám, když byla Eva v té době, té Olympii a tohleto, a dneska tu kulturistiku, že dneska to už je opravdu jakože předimenzovaný všechno. Jako je to tak, jakože i ty ženský chlapi jsou teďka o hodně větší. Je to větší konkurence, takže prostě je to tak, jak říkáš, jsou větší jak baby, tak chlapy. Jdeš a koukáš na bikini fitness, prosím tě. Já na ně koukám z dvou stran. Samozřejmě nějaký bikini fitness taky připravuju a vlastně ta kategorie je jedna z novějších. A bylo mi to na začátku strašně proti srsti, protože si říkám, tyjo, ale co tam ty holky jako budou ukazovat, že nehodnotí se tohle, támhleto. Teďka to šlo trošku do popředí a jak už jsem zmínila, v předchozích rozhovorech připravím bikiny, všechno, ale není to úplně kategorie, která mi sedne. Samozřejmě zase znám holky, které dělají kategorii bikini fitness a prostě dá se to přirovnat ke kulturistické přípravě. Pak tam jsou takový zase, který prostě nechcou úplně jako makat ve fitku, prostě dodržovat jídlo a jdou se jenom na to pódium ukázat. Hmm. Jo? Takže je to ale pro fitka, pro lidi, co mají fitka, tak je to dobrý, protože zase chodí víc lidí cvičit. A teďka vlastně Hanka Mašlíková a Iva Pazderková vlastně začaly taky soutěžit v této kategorii. A měřítko tam je jaký teda? Kdo to vyhraje? Na základě čeho tam ty holky vyhrajou? Nebo co se tam měří? Nebo já právě, ono se má měřit celková symetrie, tak. Vlastně ta holka na ty bikiny musí být hezká, musí mít úzký pás, teďka musí mít, nebo měla by mít trošku větší poprsí, aby to bylo prostě ženský, hezký. Jasně. A hezký zadek. Jasný. Přesně tak, hezký zadek, pás, boky. Dlouhý nohy, čtyřhlavý sval, možná ne, dlouhý vlasy. Dlouhý vlasy. Lejtkový sval, stehenní sval, ne? Ten na ní myslím tak, ten lejtkový, na tom moc nezáleží. Ne. Když si vezmou ty podpatky, tak tam krásně vyleze. No já vím, ale ta propracovanost toho svalu, ne? Ta hloubka toho svalu, ne? To tam možná... Právě, taky... že v těch bikinách právě ne. Tam je to jedno. Takže já právě bych nemohla být rozhodčí, proč bych nevěděla, co mám hodnotit. Právě, tam právě není žádná separace, vyrýsovanost, nic. Takže je to takový. Ale tak zase holky si jdou zazávodit, je to hezký. Dobře, a já se teda ptám, proč to ty holky teda dělají? Některý to baví, některý právě nechcou jít do takového extrému jako já a chcou zůstat furt ženský, takže vlastně je to pro ně taková kategorie s menším osvalením. Ale zase říkám, jsou dvě skupiny, holky, které makají, vypadají fakt jako suprové bikiny, pak jsou holky, které prostě nemakají, jdou si stoupnout na pódiu a to je pak pruser. No. To už jako... Takže teďka se vrátím zase k tobě, jsi závislá na svalech? Jo. Asi jsem, no. Jak se to projevuje, prosím tě, řeknu? Tak třeba ráno se probudíš a řekneš, už bych to mohla jako zvětšit dneska. Hele, jako zas takový blázen nejsem, jako že furt koukám do zrcadla, já se nerada dívám na sebe, když jsem v objemu, protože jsem tlustá. Nevidím tam ty svaly, co vidím v dietě, ale jsem závislá na tom cvičení, na těch svalech, aby se zvětšovaly, tvarovaly, takže dá se říct, že to je taková závislost. Ale já ti rozumím, protože já, když jsem ještě vypadal před, já samozřejmě dneska vypadám nějak, ale před tak těma 15 lety, ale před těma 15 lety, tak já jsem si strašně zakládal na břišáci, na břichu. A já každou chvilku, když jsem třeba šel kolem výlohy nebo kolem zrcadla, tak vždycky... Je to tam. Uchlárna, normálně. To tam. Mně to přišlo, ale třeba spoustu lidí si toho všimlo a říkají si, ty vole, ty jsi normálně nemocný. To já jsem taky, já to dělám v dietě. A není to trošku jako já myslím, že to je dobře. Jako. Jo. Já myslím, že tohle je dobrá závislost. Jako. Dobře, no, sledovat se. Jako, já jsem furt zatínal, ale já jsem furt byl takový, jako, že to tam, jestli to tam je a ty boční hlavně. Bylo to tam, ne? No bylo to tam, ale teďka už to tam není. No, ale jo, určitě jo. Dobře, jednou si řekla, že bez dopingu to nejde.
kulturistika není oběť. Jak tomu mám rozumět? Řekla jsem to, ono, po každý to píšou jinak, vždycky něco řeknu a všichni to přetočí. A řekla jsem to tak, že kulturistika na profesionální úrovni bez dopingu bohužel fakt nejde. Jestli jde, tak neznám nikoho, já osobně. A jestli opravdu někdo je bez dopingu na Mr. Olympie, tak jako nevím, jak to udělal, ale prostě nejde to. Patří to k tomu sportu profesionálnímu. Myslím si, že to není jenom kulturistika, že to je ve fotbale, v hokeji, všude, akorát prostě ty lidi jsou tam oblečený a není to na nich tak vidět. Jo? Takže bohužel je to tak, ale každýho volba. Musí se to dělat tak, aby ten člověk prostě měl nějaký hranice a hlídat se prostě. Jasně. Proč se na to ptám? Protože já teďka jsem si našel, já ho jako v dětství strašně obdivoval, jak Arnolda Schwarzeneggera, tak Ronnieho Colemana. Jo. To pro mě byl úplně... A ten jednou řekl, nestojí za to zemřít pro tento sport? Což jako u tohohle fenoménu, který vyhrál 6x Olympii, je pro mě jako, teďka si říkám, jako, tak asi ho muselo, se mu něco muselo stát. On, pak jsem četl, že on dokonce málem umřel, jo, protože to navazuje nadál. Byl totálně dehydratovaný, že úplně jen málem skolaboval a málem umřel. Pozor, a roce 2001 na základě těchto věcí dokonce odstoupil od té Olympie. Jo. Takže řekl, že prostě riskovat nebude, že zemřít nechce. Jak ty na to dneska koukáš, na tyhle věci? Ono, já mám taky ráda oba dva tyhle ty kulturisti, ale ono asi, jak říkáš, asi se mu něco stalo, protože ono v tom závěru pak je to těžký, tam pak fakt člověk musí mít nějakou soudnost a prostě nejet do mrtva, nejet na vyrýsovanost, nejet úplně na dehydrataci. Právě proto asi i on odstoupil. Ale jak říkáš, asi se mu něco muselo stát, proto to jakoby říkal. No ne, takhle, on to podmínil tím, že on musel být natolik dehydratovaný, aby vůbec se na to pódium dostal, nebo na to, aby lidi viděli prakticky to, co vidět mají. Jo? A on říká, já to prostě riskovat nebudu, já bych umřel. Hele, mám to vyzkoušený, ještě jsem to nikdy neříkala, mám to vyzkoušený sama na sobě, že myslím, že to bylo 2015 v Torontu, že jsem byla fakt jakoby na té hranici dehydratace, ale prostě mám nějaký rozum, tak jsem se prostě napila. A tam je to právě v hlavě, že i když se napiješ, jdeš minutu před podjem a napiješ se, tak ta voda se ti do toho podkoží nedostane. Ona se dostane až za hodinu, za dvě, ale někteří ty lidi právě jsou prostě... ženou se prostě za tím, aby byly vyrýsovaný všechno, ale je potřeba si vždycky zjistit tu biologii člověka, jak to všechno funguje. No, on se vlastně říkal o tom, že ten krevní obraz je vlastně velmi důležitý, že by každý měl podstupovat ten krevní obraz častěji, aby se podle toho poznalo. Já jsem z toho byl překvapený, že takovýhle fenomén a málem ho vlastně umřel. Že? Jo, to je... ono fakt v tomhle sportu je to hrozně těžký. No. On prostě, když byl několikanásobný mistr Olympia, tak prostě ty lidi to od něho očekávají a on asi nechtěl jako zklamat. Takže já to na jednu stranu chápu, ale jak ty říkáš, musíš se fakt chodit i na různý testy, kontroly, no, aby to bylo všechno v pohodě. No. Já se ještě vrátím k tomu Torontu 2015, si říkala, že jsi nepila, jak dlouho jsi nepila teda? Já jsem vlastně říkala, že jsem byla na hranici té dehydratace a není to to, že bych nepila, ale vlastně tam to tělo potřebuje odplavit veškerou vodu ze sebe a musíš přijímat minimální vodu. Prostě mělo by se hlídat to, co vyčuráš, musíš dopít. Aha. A já jsem právě chtěla furt ještě a říkám si, tyjo, tak to už asi nebude úplně, to člověk cítí, jako že se ti chce omdlít, tak si říkám, jo, tak dobrý, stačí a prostě dopila jsem se, jo. Ale v tu dobu, kdyby se nenapila, kdybych prostě byla blbá, tak prostě je konec, kolabuješ. Jo. Ale člověk prostě musí mít nějakou soudnost, rozum a musí se napít, jo. Tam není to o tom, ta kulturistika, že třeba hrozně mají lidi zkreslený pohled na to, že třeba jdeš na závody a nepiješ 3 dny. Tohle to prostě taky slýchávám od nějakých závodníků, že jim to dal trenér, což je nesmysl. Nesmysl. Jo, protože za první ledviny kolabujou a za druhý proč? Jako proč bys nemohl pít? Prostě sníží si vodu, ale pořád musíš pít. Dobře, ale asi ten sval není tak, jakože nevynikne asi možná tolik ten sval. Ne? Ale tam jde... přepiješ, ale když ty vody dáš do sebe víc. Tam jde o to, že když je člověk připravený na 100% už týden dopředu vyrýsovaný, tak ty už seš vidět všechno. A vem si, že třeba závody jsou v sobotu. A vlastně pondělí, úterý, středa se normálně pije, řekněme třeba 5 litrů, kdo pije. A vlastně pak je čtvrtek, pátek a ta voda se stavuje třeba čtvrtek na půlku, pátek už si dáš litr, ale máš tam aspoň něco. Ano, jo? Ano. A jde taky ještě o to, že se pak stahuje 2-3 dny sůl, že ta sůl vlastně váže do těla taky vodu. Ano, ano, to tě vlastně drží vlastně. Přesně vodu, tak, jo. Takže určitě jsi viděl nějaký závody, že některý lidi byli zalitý. Ale proč byli zalitý?
protože nebyly zublí, nebyly vyrýsovaný. Jo? A viděl jsem některý kluci v zázemí, jako jak tam posilovali, no, jak to pumpovali, ty, měli ty gumy, jo, no. Jako, a pak se samozřejmě mazali, to vypadá hezky, ale jak to tam ještě napumpovávali, to je taky jakoby součást. Vlastně to je součást, ano, to se vlastně dělá, když jdeš na pódiu, tak těsně před, aby se ještě prokrvil, aby tam byly vidět žíly a ty svalové vlákna. No. Takže žíla je taky důležitá. Žíla musí být na kulturistice. Jo, takhle, tak to se taky hodnotí? No jasně, u té kulturistiky se hodnotí vyrýsovanost, žilnatost, připravenost, symetrie, mělo by to tak být. Aha. No a ty pózy a tyhle ty věci, to si určujete sami, nebo to rozhodčí vám určí? Tak teďka se otočte, ukažte záda, zádový svaly a tohle. Tam jsou povinný pózy, které vlastně oni říkají, jdou za sebou. Od bicepsu až vlastně prostě po břicho, stehna. Takže se tam točíme a oni nám říkají, co máme dělat. Co máte dělat. Věruš, když jsme u těch bikini ještě, kdo je podle tebe líp připraven? Mašlíková nebo Pazderková? Já jsem Mašlíkovou ještě neviděla naživo úplně celou v plavkách. Viděla jsem ji vlastně od pasu nahoru. A když bych srovnala Ivu Pazderkovou a Hanku Mašlíkovou, tak za mě určitě Hanka Mašlíková. Iva Pazderková byla vlastně dvakrát na závodech a já bych od ní čekala, když byla po druhý, už trošku něco víc. No. Ale zase samozřejmě ona tomu úplně nerozumí, takže asi chyba v jejím trenérovi. Jasně. Takže pro, za mě určitě ta Hanka vypadá líp. A teď ještě zůstaneme u těch dvou holek. Vkus ženou na ženu. Líbily by se ti ty dvě holky? Která víc se ti líbí? Pazderková nebo Mašlíková? Jako žena? Jako žena se mi líbí určitě Hanka Mašlíková víc. A proč? Nevím, prostě já nevím, jestli to mám i spojený s tou mojí profesí, že jsem zmakořená, jo. Ale líbí se mi jako celkově, jako ženská i jako siluetou určitě. Dobře, hele, řekni mi, co kulturistika a alkohol? Hele, já nějak dřív bejvávalo, i když jsem dělal kulturistiku, že jsme třeba jednou za měsíc jsme měli povolno, že jsme chodili a teďka nějak vůbec na to ani nemám. Jakože hodně takže... jste chodili, jakože. Ne, jakože tak já akorát, jako jo. Takže kořalky tam byly, pivo ne, nějaký? Ne, já se hlídám, že kořalky si myslím, že do kulturistiky nepatří. Já vůbec. Teda, víno, jenom víno. Když tak víno a teďka už jsem fakt hrozně dlouho nepila, nějak radši se pořádně najím, no. Jiruš, já se s tebou ještě neloučím, my končíme tady na YouTube a vidíme se spolu na Hero Hero. Já ještě jednou moc děkuju za pozvání a budu se těšit. Děkuju. Na Hero Hero uvidíte rozhovor s Věrkou Miklucovou, probereme Grznára, steroidy a mnohem víc. Těšte se. Filip Grznár se tě trošku nešetrně někdy dotknul. Teďka máš šanci, možnost mu to nějak vrátit, tak jestli chceš. Kolik stojí doping vlastně v této sumě? Kolik se bere peněz doping? Jakoby steroidy a tyhle ty věci. Když jsi ženská, tak jako pak já nevím, třeba začnu ti třeba růst, já nevím. Fousy. Rozumíš mi, že to má takový negativní rozumím, jakoby, rozumím. Jo, dopady, jo? Rozumím. Já jsem třeba viděl u nějakých kulturistek, že si udělají umělý prsa. Přeci ten prsní sval nevynikne s těma umělými kozama, ne? Já právě moc do té kulturistiky by to nemělo si myslím být. Samozřejmě bikiny určitě potřebují tu siluetu. To je jasný. Ale co se týče kulturistiky, tak mně osobně se to nelíbí. A teď finálovka, ukážeme biceps. Tak jo.